Pěkně, nesmí se si. Super, super, dobře ti to jde. Dobře. Já si opět se kvůli. Pojď, ty skoro hezky. Zabij. Je to hodně rychle. Dobré, pojď. Jde si to. Zkus trošku zvykně, jestli bude. Pojď. Pěkně jdeš. Pojď. Super, toto je pěkné. Tak to držíš dolů. Pojď. Pojď. Stále bereš 5 sekund, pojď. Je super. Dobře. Pojď. A furt po klusu, pěkně. Pojď, to už je finish, pojď. Pojď. Hned. Už to hobej, dělej. Pojď. Dobré. Vedeš, podat, vedeš. Rubej. Dělej. Po jednom si to dej, klidu. Pak zabij. Pivečku. Super. Paráda. Dobré, pojď. Tačí na čáru, dobré. Pojď. Dobré, a Rubej, Rito, Rito. Rubej, 15. žen. Rubej. Je to tam. 35. Super.